Takže milé kolegyně, vážení kolegové, kterou si sedněte, udělejte si pohodlí. Wellness je o pohodě. O pohodě, o nadstandardní pohodě, o klidu a hlavně o souznění. Takže si prostě odložte kabelky, klidně si odložte sak, udělejte si absolutní pohodlí, ať se vám tady líbí. Všichni všechno máme? Tady v kořel máme, všichni jsme. Klidně si pojďte taky sednout. Lektoři, ať si sednou. Takže příjemné dobré dopoledne, milé kolegyně a kolegové, vážení hosté. Vítejte na první konferenci Wellness gastronomie, která má svoji premiéru a budeme jí dneska prostě tuto wellness gastronomii oblékat, učit jí chodit a budeme o ní hodně debatovat. Já si myslím, že tento rok bude takovým startovacím rokem, aby jsme prostě otevřeli úplně něco nového, co tady ještě prostě nikdy nebylo a co dneska je neznámé. My, odborníci, kuchaři, výživáři, tápeme a říkáme si, co za tím asi je, co se za tím schovává. A každý si to nějakým způsobem děláme po svým, každý nějakým způsobem k tomu přikládáme kamínek, ale vždycky si říkáme, někdy bychom chtěli slyšet, jak to doopravdy je. Tak to je o toho, ta konference dneska je, ať se nám to povede. Já jsem jmenuji Zdeněk Hladík, mě asi znáte hodně ze soutěže Gastro Junior. Znáte mě možná z Asociace kuchařů a cukrářů České republiky, znáte mě z České vegetariánské společnosti, znáte mě možná ze Společnosti pro výživu. Já jsem skončil jako učitel velkou část svého života, nebo kus svého života jako učitel, hrozně se mi to líbilo. Jsem vystudovaný ekonom, ale vrátil jsem se k mému původnímu vzdělání, což je kuchař, výživář. Takže teď už mnoho let studiu stále výživu a studiu vedle toho kuchařinu. To jsou dva směry, které mě šíleně baví, staly se mým hobby a mojí profesí. A asi to na mě i poznáte, uvidíte to. A já vždycky říkám, že kuchaři mají velikánský rébus, že tu výživu mají poskromnou. A tudíž prostě jim tam chybí mnoho znalostí a mnoho souvislostí, aby udělali prostě jídlo, které by bylo wellness. A tady budu dávat ty impulzy. Takže to je moje krátké představení. Hrozně moc fandím těm, kteří prostě dávají impulzy pro moderní zdravé směry. A jedním z těchto lidí, kteří mi dávají dlouholetě impuls, je pan Jaroslav Škvařil. Takže velký potlesk pro něj teď, protože to je muž, který všechno vymyslel, který tomu dal impuls a který dneska bude mít velmi zajímavé přednášky. Já si myslím, že je připraven na různé odpovědi a když jsme s Jaroslavem připravovali vůbec duši této konference a povídání, jak to přesně bude, tak já jsem ho moc prosil, aby prostě ty body některé nechal otevřené, aby neříkal, takhle to musí být, takhle to může být. A potom při panelové diskuzi, která bude odpoledne, tak bych vás moc prosil, prostě dávejte na všechny přednášející otázky, které si napíšete. Já nebudu asi dělat to, že budou otázky hned po přednášejícím, protože ono to bude mít vazby, ono to bude různě navazovat, takže některé odpovědi, které si budete na papírek psát, se objeví prostě u jiného přednášejícího. Ale pokud se vám neobjeví a pokud vám otevřou nové otázky, tak si je schovejte, protože u panelové diskuze bychom chtěli, aby jsme se zapojili úplně všichni. Tak, to je k panu Škvařilovi. Co se od něj dozvíme, já už se na to hrozně moc těším a pro mě už to je od rána, dá se říct, už týden takový adrenalin, protože se těším na každou informaci, která tady padne. No a to je teda otec myšlenky. A vedle toho musel být nějaký pořadatel, organizátor, někdo, kdo fandí wellness. Protože jsme si říkali, to nemůžeme jít do běžné školy, do běžné školy, která tomu ani nefandí. Proč? Najdeme si v republice, jestli jsou takovéto školy. A zjistili jsme, že wellness gastronomie neboli wellness je doopravdy škola, která má tento obor. Je to střední škola a je to hotelová škola Kroměříž, kterou zastupuje pan ředitel inženýr Hajný. Takže dobrý den. Druhou školou je Vysoká škola Palestra,
přednášející tady budou v této škole a myslím si, že nám dají hodně vědeckých podkladů. Tak to je představení.